dans les fesses, dans les fesses. Cou, je doux et dans les fesses, j'ai un nez, une bouche et zéro des oreilles. Cou, je doux et dans les fesses. Cou, je doux et dans les fesses. Cou, je doux et dans les fesses, j'ai un nez, une bouche et zéro des oreilles. Cou, je doux et dans les fesses. Ahoj! My vás vítáme na našem kanále Máma v Německu a dneska opět u vlogu. Tak jsme dorazili ke škole s Kačenkou a protože máme ještě 5 minut čas, už teda jenom 4, tak se tady povídáme o tom, co je v dnešní době moderní. A to jsou hvězdy a jednorožci. Ano, to jsou hvězdy na čepicích, přátelé. Tady jako u Kačenky ve škole spoustu dětí mají na čepici hvězdu, veď Kači? Jo. Takže že bychom taky pořídili, Kači? Na příští rok, ale to už je to nesmyslné. Takže možná jako napište do komentářů, co vy na to. Jako, my jsme se zasoustředili spíš na ty jednorožce, veď? Ano, ty jsou i lepší než hvězdy. No a hvězda je taky dobrá, ne? Jo, ale jednorožce víc. To určitě víš, když padá hvězda, že si můžeš něco přát. Ne? Jo, a kdy padá jednorožec, si můžeš jednorožce přát. Jednorožec je větší, no. Takže, jdeme na to? Ači je 0,32 za 3 minuty otvírají. Takže se uvidíme doma. Já jsem nechávala Terezičku dneska doma tátovi, protože Tereska je strašně nastydla. Má rýmičku, v noci se budila několikrát, tak já jsem s ní byla hodně zhůru. Nemůžu pořádně dejchat. Ale já to mám vychytaný, já jsem vlastně dostala od firmy ty kapičky, víš, nějaký tu medicínku, takže to Terezičce vyzkouším, dám jí to, jo? OK? Jo. Takže jsem na to zvědala, jak to bude fungovat. Takže jdem. 32. A nevím, o tom bylo. Tak, jak již jsem v minulém vlogu informovala, používám přírodní medikamenty, doplněk stravy, od doktora K&H. A protože teďka je zrovna Tereska nemocná, tak ji teďka dávám teda na podporu horních cest dýchacích a na podporu dýchání pro ucpaný nos. A já teda jako dávkuju 10 kapiček a můžete to dávat až 10x denně. Já jsem teda včera již začala, dávala jsem pouze pro ten ucpaný nos a dneska teda dávám i pro to dýchání na ten kašlík. A uvidíme tu úspěšnost teda. Šnaps, no? Máš si šnaps, no? Sama. Jo, vypij. Ne, ne, vyleš to. Počkej. Do pusinky, jo, šnaps. Ale. Šnaps. Dobrý je to? Co? Je to dobrý? Co? Je to dobrý? To okoš to ještě. Mňam, mňam. Tak, tady máme Terezinku. Terezinka papá křupičky. Dneska jsme je koupili u Rusáku, viď? A když se podíváme z okýnka, tak už vidíme Honzu, jak se chystá do auta. Jinak, přátelé, Honza již má řidičský průkaz. A ještě ale nemá auto. A Kačenka je naše skladatelka hudební, klavíristka největších kalibrů. Street. Koukejte! Musím se natáhat jedno. Ona uvaří, ale ona uvaří, viď? Ahoj, já vás vítám na mém kanále Máma v Německu a dneska jsme u mojí školky na Štírpace. Tohle je Kačenky bývalá školka, jak vidíte. Ano. A tady v tom malém domečku, tady jak teďka ukazuju, tak to jsou jesličky a tam bude chodit Tereska. Od 1. května. Ano.
Ano, a dneska, nebo ne dneska, ale už tu postavili lanovku, to je hodně nová. Tak jeď, dneska už utíká. Kačka jede. Ty bláho. Ty bláho. Ty dít. Čubí. A tady máme Terinku, viď, Terinka. Terinka je v písku jako doma, jako doma, jako doma. Ano. A už zapadá sluníčko. Bam, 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 hop. Super. A určitě jste poznali, tohle je ta tělocvična, kam chodí Kačenka na tělocvik. Hop. Kde tady. Jo, takže to je premiéra Tereska na lanovce. O, už padá, už padá. Co to je? Viel Spaß, meine Kinder. Ano, tady se hraje velký mač. To jsou modří proti červeným. ATH proti ATL. Co to znamená? Atletico Madrid proti Atletico. Ano, takže dva týmy atletů proti sobě. Ano, přesně tak. Ku, že jdu i dole fes, dole fes. Ku, že jdu i dole fes, že ane i dvůž i zvědu zovej. Ku, že jdu i dole fes, dole fes. A ještě jedno, koukej. Tec i vra i žony pí, žony pí. Tec i vra i žony pí, žony pí. Že ane i dvůž i zvědu zovej. Tec i vra i žony pí, žony pí. A udí sír. Jo, to bude asi dobrý. Mám takový dojem. Ne. Posuv. Máš to připravený, zlato? Pořinku. Já se na takhle podívám. Nebo uděláme na zkušení takhle. Takže si přesně zhlasím. Ahoj. My vás vítáme na našem kanále. Máma v Německu. Ahoj, moji milí. Je 9:45. A to sice úterý. A já jsem se pustila do toho a natáčím pro vás další vlog. My jsme právě s klukama, s Kačenkou i s Tereskou, vlastně s klukama i s holkama, jsme natočili dneska teda videjko. A to sice hru tučňáky, takže se těšte. A já budu za chvilku dávat Kačenku spát, ona právě se kouká s Honzou na Hvězdnou bránu. No, na počítači. Péťa si uklízí s Tereskou pokoj. A táta bude právě vstávat, protože jde do práce. Já ani nevím od kolika, asi od 12. Táto? V kolik jdeš do práce? Takže od 12 jde do práce. A já teda pro vás natočím vlog, který dokončím zítra v noci, protože já o půlnoci vlastně odvážím Péťu na autobusový nádraží do Štrasburku ve Francii, protože se vrací zpátky do Plzně. Takže jdeme na to a začínáme. Máme před sebou dlouhou noc, takže se pohodlně posaďte a jdeme na to. Jsme v pokoji. No, Peťo musí zamect, po tobě ten bordel, viď? Nemůže. A my tady máme to růžové světlo, jako. My to tady máme jako v pohádce. Pojďme se podívat na Kačenku. Tak, co pa se tam děje, viď? Tady jsou nekdy křiši si rozlovo. No, no, není, pojď sem. Kačenka už je unavená, tu odnáším jako do plechu. Hej, Kačíku, ale vneš si ke mně do postele, pak si přelehneš jenom klad, aby tam už stává, víš. Yes? A sup, řekni ještě dobrou noc. Česí, česí, pala, pala, dobrou noc, pala. Ano, zítra máme od 7:40 školu, takže jako těšte se. A bežte se. A bežte se.